Má smysl, aby Česko v zemědělské produkci trvalo na soběstačnosti, které dotace se kvůli státním úsporám zkrátí a jak chce nový ministr bojovat se suchem. Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je dnes nový ministr zemědělství Marek Výborný z KDU ČSL. Dobrý den. Příjemný páteční podvečer. Jaký byl první den ve funkci? Bylo to náročné, měli jsme to rozplánované na minuty. Samozřejmě patří k tomu nejenom převzetí nebo abych začal tedy jmenováním panem prezidentem po té převzetí ministerstva prostřednictvím pana premiéra a pak už to skutečně byl maraton jednání. Považuji za velmi důležité se potkat nejenom s tím nejužším týmem vedení ministerstva, vrchními řediteli sekcí i některými řediteli podřízených organizací, ale a toho jsem si velmi cenil a považuji to za důležité. Pozval jsem včera odpoledne zaměstnance celého ministerstva na to, abychom se krátce potkali. Představil jsem se Řekli jsme si nějaké základní věci. Já chci, bych fungoval jako ministr, který má, nebo ke kterému jsou dveře otevřeny pro všechny zítřkem končí kvůli ozdravnému balíčku na ministerstvu zemědělství 25 úředníků. Je pro vás dobrý začátek loučit se s podřízenými? Tak tyto kroky připravil končící ministr Zdeněk Nekula. Já jsem vděčný mu za to, že jsme tím nejenom splnili nějaké dohody v rámci vlády a v rámci koalice, ale já určitě na tyto kroky navážu. Nejsem ale ten, který přichází s tím, že první den provede nějaké revoluční změny nebo nějaké personálie. Já se chci seznámit s chodem celého ministerstva. Myslím, že tam určitě jsme schopni nalézt ještě prostor pro nějakou větší efektivitu práce, racionalizaci. To, to takto vnímám, ale je poctivé přece nejprve poznat práci těch jednotlivých sekcí, odborů a potom případně v horizontu těch příštích měsíců nějaké kroky volit. Jak říkám, pro mě klíčová je efektivita fungování tohoto úřadu. Na to budu klást důraz, ale zároveň je pro mě důležité také mít opravdu pozitivní vztahy s mými podřízenými. Já budu jeden konkrétní příklad. Včera, když jsem nastupoval, tak bylo to v předvečer 30. června dne, kdy se rozdává vysvědčení na základní škole nebo obecně na školách, tak jsem si dovolil už do dohodnout se státním tajemníkem a zaměstnanci ministerstva zemědělství, kteří mají děti školu povinné, tak mohli dneska jít se svými dětmi pro vysvědčení a pak to někde oslavit v cukrárně a podobně, aniž by si kvůli tomu museli nějak brát dovolenou a podobně. Já to považuji za sice symbolický krok, ale ukázku toho, že i ve státních úřadech má vládnout, řekněme, nějaká prorodinná atmosféra jako si myslím, že tohle je důležité. Vaš otec emeritní ústavní soudce Miroslav Výborný byl ve druhé polovině 90. let taky ministrem, ministrem obrany. Je to tak. Dal vám před nástupem do vlády nějakou radu? Ano, já jsem s ním ten svůj krok konzultoval a my vlastně tady se potkáváme i v odpovědi na některé výtky, které se týkají té odbornosti. Teďka nastupoval na ministerstvo obrany v roce 1996 jako právník, předseda ústavní právního výboru, který nikdy neseděl ve výboru pro obranu nebo ve výboru pro bezpečnost, tomu sektoru té oblasti se nikdy nevěnoval a přesto za dva roky dovedl Českou republiku na práh vstupu do Severatlantické aliance. To je Odpověď na to, zda ministr má být osobou, která je odborně spjatá s tím daným rezortem, nebo zda může být vlastně tím politikem, manažerem, který jde ten rezort skutečně řídit. Narazil jste na to, že se rozebíralo, že nemáte zkušenosti ze zemědělství, ale v denníku N jsem se dočetl, že chováte tři ovce. No, ano, letos jich máme dokonce pět, ale stejně tak máme králíky, máme slepice, máme kočku, prostě jsem z Rhovaná městce, to je malé, krásné městečko na úpatí železných hor. My jsme vždy měli hospodářství blízko, je to něco, co považuji za přirozenou součást svého života. No ale vážně, vím, že šéf resortu, musí být především schopný politik a manažer, ale necítil byste se přece jen pevnější v kramflecích na ministerstvu školství? Tak odborně určitě ano, ale já taky si nikdy zúraznuju, nikdy nebudu hrát na odborníka v oblasti zemědělství. Samozřejmě za ten krátký čas, kdy došlo k tomuto rozhodnutí a kdybyste mi to řekl před čtvrt rokem, že budu 1. července, opravdu bych vám to nevěřil, smál bych se. Nicméně důležité přece je to, aby si nový minister dokázal kolem sebe vytvořit odborný tým, který mu bude poskytovat tu expertízu, na základě které bude minister, který nese tu odpovědnost, moci činit konkrétní kroky a jasná rozhodnutí a určovat liny toho ministerstva. To já v tuto chvíli mám, respektive ten tým se mě dobudovává a to budou mít nejbližší spolupracovníci. A mám tam lidi jak s expertizou v oblasti zemědělství, lesů, vodohospodářství, tak ale třeba i ředitele ústavu zemědělství, ke ekonomiky a informací. Od kterého, a myslím, že na to funguje výborně, mám dostatek dat a jejich analytickou interpretaci. Já jsem zvyklý se rozhodovat na základě dat a nějakých pocitů. Současně, a to je důležité, k těmto datům chci znát i tu zpětnou vazbu z toho terénu. Proto budu komunikovat velmi intenzivně s nevládním sektorem a nakonec jsem to tak činil už těsně před svým jmenováním. Nacházíte i nějaké výhody v tom, že přicházíte jaksi zvenčí? Bez zesporu. Zemědělský sektor, a je potřeba říci, že zemědělství není jenom o zemědělství, ten, to ministerstvo má na starosti také lesy. Třetina plochy v České republice je pokryta lesy a řešíme i otázku pokurovcové kalamitě, obnovy lesů a tak dále. Ale je to také otázka hosp vodního hospodářství, vod. Je to věc, která se týká třeba i rybářů například, ale taky spotřebitelů. Proto já, a to chci tady zdůraznit, neříkám to jenom jako kliše nebo bonmot, je to silový rezort. Je to do, skutečně silový rezort do budoucna zásadní pro e, i, řekněme, krizové okamžiky, kdy přece musíme zajistit dostatek potravin pro občany České republiky, musíme zajistit vodohospodářskou e, bezpečnost a další věci. Ale bych neutekl z té otázky. E, tím, že přicházím jako e, ministr, který je osobou s politickým mandátem, ale nikoli odborník, tak to mě vlastně činí svobodným oproti mnoha různým tendencím, tlakům, skupinám, které, a to mám zkušenost jako poslanec, protože jsem navštívila mnoha družstva, rodinné farmy, já vím, že ten sektor je do jisté míry hodně fragmentizovaný, že se někdy říká, tady jsou malí, tady jsou střední, tady jsou velcí. A to je pro mě vlastně výhoda. Já jsem svobodný, já nejdu reprezentovat nikoho. Já chci, aby ten rezort fungoval, aby fungoval spravedlivě, abychom se dokázali pokud možno dohodnout jste chyby, kterých se dopustil až předchůdce Zdeněk Nekula, abyste se jich vybaroval? Ne, já určitě se nejdu vymezovat vůči krokům svého předchůdce. Mnoho pozitivního Zdeněk Nekula nastavil, ať už je to strategický rámec společné zemědělské politiky nebo velmi dobře zvládnuté evropské předsednictví. Teď na to navážeme v rámci předsednictví V4. Tak je na co navazovat a já se dívám do budoucna, nikoli zpět. A proč myslíte, že Zdeněk Nekula, jak řekl, necítil podporu strany? To byla jeho slova. Já si myslím, že to takto přímo nebylo a nechci to komentovat. Pro mě, když dostávám otázky na nějaké odlišnosti, tak já říkám, že přicházím s jiným komunikačním stylem, ten chci změnit. Jakkoliv, myslím, je právem každého ministra zvolit svůj vlastní komunikační styl. Můj předchůdce měl nějaký, já ho nechci hodnotit, já přicházím prostě s svým, se s tou změnou komunikačního stylu ministerstva, je to důležité a to považuji za svoji druhou devízu. Oproti tomu, že jsem nezatížen jakýmikoliv vazbami na kohokoliv, tak vždy ve všech pozicích a naposledy to bylo v pozici předsedy poslaneckého klubu, jsem si zakládal. na, to, že je potřeba hovořit s partnery, je potřeba hovořit i s těmi, kteří třeba stojí na druhé straně té pomyslné barikády, v parlamentě je to s opozicí, tady je potřeba opravdu umět si nastavit ten komunikační systém jak v rámci rezortu, tak ale třeba i v rámci politických partnerů i opozičních, i, těch, i s těmi, kteří sedí v Evropském parlamentu. Tam se nastavují základní rámce zemědělské politiky pro Českou republiku, ale stejně tak je potřeba mluvit s těmi zemědělcemi. Já budu, pokud to jenom trochu půjde, jezdit do regionů, abych tu zpětnou vazbu skutečně měla. Zdeněk Nekula byl první minister zemědělství, který nechal změnit systém zemědělských dotací tak, aby nebyl výhodný jen pro velké farmáře, ale aby se dostalo i na ty menší. Podle některých pozorovatelů to byl hlavní důvod jeho konce. Necháte dotace nastavené tak, jak to udělal váš předchůdce? Ne, To tomu to skutečně dementovat, to je naprosto nepravdivá informace, nebo nic takového, prostě nebylo důvodem konce zdeňka nekvůli. Já jsem rád, že, a on na to měl skutečně několik málo týdnů, že se mu podařilo nastavit spravedlivou společnou zemědělskou politiku, byl za to kritizován úplně všemi, protože jedním se to zdálo moc, druhý málo, ale myslím si, že ta vyváženost, která tady předtím nebyla, tak tady dnes je. A mně je úplně jedno, jestli zemělec je malý, střední nebo velký. Já chci, aby tady, pokud jde o to, dotační politiku, fungovala spravedlnost, která bude zajišťovat pro spotřebitele. O nás přece jde o rodiny, rodiče, seniory, abychom na půl těch českých obchodů měli pokud možno kvalitní, zdravé, ideálně české a cenově dostupné potraviny. No a tu vyváženost, o které mluvíte, tu zachováte? Sam, samozřejmě, ano. V 20 minut radiožurnálu je dnes ministr zemědělství Marek Výborný z KDU ČSL. Důležité je zvýšení domácí produkce potravin, aby velká část zemědělské produkce vznikala u nás, pokud chceme patřit mezi země s nejúspěšnější ekonomikou. To včera řekl premiér Petr Fiala. Mluvíme tedy o soběstačnosti? Ano, v některých komoditách tomu tak skutečně je a to musíme udržet. Když se budeme konkrétní, tak se to týká například hovězího dobytka nebo masa, týká se to mléka, týká se to obilovin. A pak jsou komodity, kde tu soběstačnost nemáme, ale protože jsme součástí společného evropského trhu, tak ani není důvod, proč se nutně tlačit a do toho, abychom tu soběstačnost měli. Německo, pokud jde o vejce, tak je někde na 74%, my na 82%. A my se tady přece nebudeme předhánět o tom, jestli dosáhneme 100% soběstačnosti nebo ne, protože máme společný trh. To, co musíme vedle soběstačnosti v některých komoditách, na co musíme pamatovat, tak je to, to, abychom zastabilizovali některé sektory, které nám dlouhodobě padají. K tomu nakonec cílí podpora pěstitelů třeba některých citlivých komodit, jako je například zelenina, nebo jako je ovoce. Mě netěší to, jak nám mizí ovocné sady. Mimochodem, to má negativní dopady na českou krajinu. A ministerstvo zemědělství v tomhle tom, v úzké kooperaci s ministerstvem životního prostředí, oba dva lidovecké rezorty, tak my neseme tu odpovědnost za podobu české krajiny. A já nechci, aby z ní mizely ovocné sady. protože mluvím o těch citlivých komoditách a tam napneme i tu podporu. Podařilo se panu náměstku Skřivánkovi tento týden v Bruselu vyjednat 160 milionů z toho krizového fondu Evropské unie. Já se budu na základě toho, zda vůbec mám, nebo kam ty prostředky budeme směřovat, bavit i o možném navýšení z národních zdrojů. To kofinancování je tam možná až do výše 200%, ale to tím chci jenom naznačit, že to jsou oblasti, kde nemá smysl bojovat za soběstačnost, ale nechceme o ten sektor přijít. Musíme ho zastabilizovat. Tam, kde tu soběstačnost máme, tam ji držme, a u těch ostatních debejme na, dbejme na potravinou bezpečnost. To znamená, v situaci, kdy nastane nějaký problém, vy teďka třeba dopady války na Ukrajině, tak musíme mít jistotu, že čeští spotřebitelé budou mít ty produkty, teda ne komodity, skutečně na půltech obchodu. Říkáte, cílem je mít kvalitní lokální potraviny za rozumnou cenu. Jak to ale chcete dosáhnout? Teď se ptám na tu kvalitu a místní původ. Tak kvalitu zaplať pambu máme. Ono se to neříká moc nahlas, já to chci zdůrazňovat. České potraviny patří k těm nejkvalitnějším v Evropě. My jsme skutečně na špičce té kvality. Máme k tomu kontrolní orgány, instituce, které to jasně dokládají. Česká potravina patří k těm nejkvalitnějším v Evropě a za to děkuji všem producentům i zemědělcům. A pokud jde o ty regionální potraviny, tak Tady spolupracujeme třeba se státním zemědělským intervenčním fondem a jsem rád, že tady existuje celá řada projektů, jako je regionální potravina, značka Klasa a další. Já zítra jedu do jižních Čech, kde jsou velké farmářské trhy, kde se chci právě setkat s těmi lokálními producenty, s lokálními zemědělci, farmáři. Tady ta i jakási neformální podpora je nesmírně důležitá. Pokud Protože tím mimochodem uh, udržujeme jakousi uh, lokální kulturní tradici. Uh, to, co je svázáno s tím regionem, když přijdete na hory, jsou, na, vidíte tam na pastvě ovce, ta samozřejmě velmi často se tam produkují síry. Když přijdete k nám na železné hory, včelařský region, medovina, med a další. Dobře, ale co když ty producenti české kvalitní potraviny vyváží do zahraničí, protože za to dostanou víc zaplaceno, je to logické. Těžko jim v tom bránit. No určitě, takže žijeme ve svobodném trhu. Pokud ty své produkty uplatní zahraničí, tak to je dobře, ale já myslím, že to vždycky musí být nějaká, nějaká, nějaký mix. Já chci, aby ty produkty byly dostupné našim občanům na českých pultech a samozřejmě každá kvalitní česká potravina, která zabuduje v Bavorsku, v Rakousku, no tak to je skvělý. Já děkuji, že to reprezentuje Českou republiku a kvalitu českého potravinářství. Dobře, ale jak to tady udělat, aby byli motivováni nevyvážet a nechat to zboží tady na zlejším trhu? No, tak to je skutečně otázka jenom té pomoci v rámci propagace, to, že spolu se státním zemědělským intervenčním fondem organizujeme například projekty farmářských trhů, to, že máme ty značky jako regionální potraviny. Já jsem teď, než jsem přijel jsem k vám do studia, tak jsem podepisoval diplomy regionálních produktů Karlovarského kraje. Posíláme to zítra panu Hejtmanovi a bude to předáno těm konkrétním lokálním producentům na ty konkrétní výrobky. Je to možná věc drobná, symbolická, ale důležitá. Dobře, a je to ten neformální vliv, ale to, že bych já byl schopen jako minister určovat, co bude na těch českých obchodů, nebo co si mají občané kupovat, to fakt nejde. Jako, je. to je jasné, ale na druhou stranu otázka třeba nějakých dotací a k těm se chci dostat, protože vy v národních dotacích chcete proškrtat 10 miliard. Podle jakého klíče? To je věc, kterou v tuto chvíli budeme řešit. Mě za chvíli čeká schůzka s paní ředitelkou na ministerstvu zemědělství, která má na starosti rozpočet, takže i tyto věci budeme řešit. Tady platí jedna věc. My dodržíme ten závazek, který byl dán koaliční dohodou a budeme ty detaily komunikovat společně. To prosím platí pro všechna ministerstva v tom zemědělství není výjimkou. Myslím, že někdy v průběhu měsíce září, až se bude finalizovat podoba státního rozpočtu, tak toto, toto představíme. Určitě dokážeme. Ten svět dotací není černobílý. Já Osobně nejsem přítel dotační ekonomiky. Myslím, že to, zvláště třeba v případě provozních dotací do jisté míry kříví celý ten trh. Pak jsou ale některé dotační tituly, které si nedovedu představit, že by jsme je škrtli, pokud máme, pokud máme nákazový fond, který řeší situaci, kdy přijde nějaký problém do nějakého chovu, nebo v případě zemědělství řešíme nějaké škody způsobené nějakou přírodní kalamitou, tam těm zemědělcům musíme být schopni ty věci komplikace penzovat, o tyto prostředky prostě se nemůžeme připravit. Čili není ten svět černobílý, je potřeba i v rámci doteční politiky být maximálně spravedlivý. V souvislosti s úspornými opatřeními, která ve středu schválila vláda, se dá očekávat, že se ve sněmovně bude diskutovat o nulové spotřební daní na víno. Vy podporujete? Já nemám žádný přímý signál o tom, že by se o ničem podobném mělo v tuto chvíli diskutovat. Byl to výsledek koaliční dohody, za kterou stojí všech pět koaličních stran. Ano, v poslední chvíli, já jsem u těch jednání byl osobně, tehdy jako předseda poslaneckého klubu, Kdy jsme opravdu v pozdních nočních hodinách řešili asi poslední čtyři položky nebo témata? Byla tam daň z nemovitostí a byla tam i daň spotřební daň na tiché víno. Stalo se z toho podle mě víc, než je zdrávo. Je to nějaký symbol, který možná zůstává nepochopen. Lidé najednou mají pocit, že když si kupují víno, takže neplatí daň. Platí DPH samozřejmě, tak jako na cokoliv jiného u nápoju. A spotřební daň, já tady řeknu jeden podle mého názoru racionální argument, který vedl k tomu, k té dohodě. V žádném stát, státu, který je producentem vína v okolí, ale vlastně v celé Evropě, kromě Francie, kde to je symbolické 3 centy, jenom registrační daň, není, nebo respektive je spotřební daň na těch víno nulová. Na Slovensku, v Maďarsku, v Rakousku, v Německu. A ptám se, proč bychom měli znevýhodnit české vinaře oproti konkurenci v okolních státech. Marek Výborný, nový ministr zemědělství, je hostem 20 minut radiožurnálu. Kvůli vysokým teplotám a slabým srážkám posledních dnů se zvětšuje v Česku rozsah zemědělského sucha. Co se s tím dá dělat? To je, velmi, to je velký úkol i pro ministerstvo zemědělství do jisté míry právě ve spolupráci s ministerstvem životního prostředí. Má to, řekněme, dvě části. My jednak musíme podporovat všechna opatření, která dokáží pomoci se zadržováním vody v krajině. Je to otázka lesního hospodářství. Já jsem někdy před měsícem a půl absolvoval jeden výjezd s panem ministrem Hladíkem tehdy na Vysočině v vrchy, kde jsou modelové příklady toho, jak se daří například vytvářet systém tůní různých mokřadů v návaznosti třeba na obnovu rybníků. To všechno pomáhá tomu, aby abychom dokázali vodu v krajině zadržovat a výrazně to pomůže celému tomu ekosystému té krajiny. A potom je druhá věc, souvisí to potom i s tou vodohospodářskou bezpečností. Musíme dokázat vodu v té větší míře akumulovat v podobě různých nádrží. I v rámci ministerstva zemědělství máme rozjeto několik nebo řadu vodohospodářských staveb, které já považuji za stejně důležité, jako je například dopravní infrastruktura. Pokud je v rámci celé vlády schoda na tom, že není, nebylo by šťastné, abychom brzdili nebo zastavovali výstavu dopravní infrastruktury, tak stejně tak budu prosazovat to, abychom těmi škrty a úsporami nezasáhly ten sektor vodohospodářské infrastruktury. Je to věc opravdu bezpečnosti, proto říkám, že můj rezort je silovým ministerstvem a tohle bude velmi důležité pro budoucnost. To, co budeme zažívat za 10, za 15, za 20 let. Promění se v blízkém budoucnu kvůli klimatické změně zdejší zemědělství? To zcela jistě. Myslím, že na to musíme být připraveni, prostě tomu neutečeme. Už dneska se to projebuje například v oblasti lesního hospodářství. My jsme jenom za loňský rok v rámci obnovy lesů, českých lesů po Kůrovci dokázali vysázet 226 milionů stromků na více jak 50 tisíci hektarech. Pro představu posluchačů, tak je to rozloha, která odpovídá zhruba hlavnímu městu Praze. Čili taková plocha byla znovu osázena v roce 2022 v českých lesích a když se podíváte na tu strukturu té výsadby, tak ta právě reaguje na ty klimatické změny. Je to zhruba dvě třetiny listnáčů a jenom třetina jehličnanů. Takhle to má být, protože jinak budeme za 20 let řešit ten samý problém, že nám to zase kůrovec žere. To nechci. Čili to je jenom konkrétní příklad a odpověď na to, co jste říkal. Při nástupu jste mluvil o nutnosti digitalizace. Kde lze zemědělství uplatnit? To je důležitý krok k tomu, abychom usnadnili práci našich zemědělců a tady nejsme v bodě nula. Řada věcí už se podařila. Když budu zcela konkrétní, tak od letošního roku jsme zjednodušili kontrolu ploch zemědělských, to znamená to, jestli zemědělci dodržují pravidla, která mají. Už dneska máme družice, které snímají ty jednotlivé zemědělské plochy a zemědělci nemusí na státní zemědělský intervenční fond dokládat nějaké fotografie nebo něco podobného, že skutečně tam roste to, co slíbili v rámci těch dotací, které dostali ze ZIFu. To znamená, ZIF si ta data stáhne sám z toho družicového systému. Máme propojené systémy Českého meteorologického ústavu, pokud jde o sucho, kdy opět zemědělci nemusí dokládat to, že skutečně na té dané ploše, která byla zasažena suchem, že skutečně mohou čerpat dotace. Čili to je jeden z příkladů, které chceme využívat. A ještě řeknu jednu věc, s kterou jsem byl konfrontován minulý týden ve sněmovně, kde mě navštívili žáci jedné základní školy. A já jsem se pak to zjišťoval, skutečně to není věc ojedinělá. Využít dronů, například u nás na Jedno zemědělské družstvo využívá uh, uh, drony k tomu, aby předtím, než vjede. Sekat například louku, nebo teď začínají žnět jako bílí, tak ráno udělají pomocí dronů prohlédnout tu plochu, to pole, a pokud tam třeba jsou srnčata někde, tak je dokáží přenést mimo to pole na, na kraj lesa, tak aby zbytečně nedocházelo k tomu zmaření těch, těch srnčat přímo v tom poli. Čili ono se to krásně prolíná. Zaujalo mě, že se chcete zaměřit na popularizaci práce zemědělců. Jakou to máte představu? Pokud chceme mít soběstačné, nebo respektive pokud chceme mít ten sektor skutečně kvalitní i v příštích 20-30 let, tak my musíme pracovat na výchově mladých zemědělců. Jako učitel vím, o čem hovořím. Je to o popularizaci zemědělství, je to o tom, abychom ten obor dokázali představovat jako moderní, high tech, něco, co dneska není o tom, že si musím nutně vždycky natáhnout holiny a monterky, ale o těch moderních technologiích. Teď jsem tady mluvil o dronech, mluvil jsem tady o využití moderních družic a tak dále. To jsou všechno věci, které mohou přelákat přilákat nové zájemce o obor zemědělství. Já jsem i jako poslanec byl v kontaktu se středními zemědělskými školami, například v Chorudimi a jinde a pomoci udržet tu tradici zemědělství třeba v rodinách je velmi důležité. To bude něco, na co se také budu soustředit. To bylo 20 minut radiožurnálu, který vysílal také Český rozhlas Plus s novým ministrem zemědělství Markem Výborným z KDU ČSL. Děkuji za rozhovor, ať se vám daří, mějte se hezky. Já děkuji za pozvání, pěkný víkend vám a posluchačům.